Příklad. Příklad výpočtu měřené veličiny. Bylo provedeno 10 náměrů, jaké délky týče, a máme to v tabulce. Takže kluci, já jsem měl třeba mikrometr a naměřil jsem na jedné tyči tyto hodnoty za nějakých daných podmínek. Tady máme označení K, kluci. Častěji tam bývá označení jaké? N, správně. LK, častěji kluci bývá hodnota, nebo můžete vidět i LK. Kluci, to označování bývá v jednotlivých podnicích velmi různé, proto já nebudu lpět na nějakém označení a jinak to nebude. Tady máme LK, taková obecná hodnota je kluci XI, to je IT náměr, první, druhý, podle tady těchto 1, 2, 3 a tak dále. Takže tady dám první, a to nebudu dělat pro všechny, aby se to třeba nevlezlo na tu tabuli, co bude v tom třetím sloupečku, kluci. Můžeme tam vypočítat X pruhem, ono, když kluci já kliknu tady, tak uvidíte ty výsledky. X pruhem tady máme jako L s pruhem, budeme to dělat totožným způsobem. Tady budeme mít to L s pruhem, neboli X s pruhem. Zde budeme mít, kluci, sumu delta I a na konci budeme mít sumu delta I na druhou, tedy její kvadrát. Kluci, tady budeme počítat odchylku delta I a v posledním sloupečku budeme mít odchylku delta I na druhou. Kluci, jedna zásadní věc mi tam chybí. Co mi tam všude chybí? Všude tady, kluci, tady, milimetr, že jo, máme. Tady, milimetry, a tady, milimetry. Do jakých závorek se dávají jednotky? Výborně, do hranatých závorek. Tak, tady jsme to dali na druhou, tak ta jednotka bude na druhou. Vy si musíte vypočítat, kluci, tuto hodnotu. Nejprve si vypočítat tady tuto hodnotu. Tak, kluci, jak my vypočítáme delta I? X I minus X s pruhem. Takhle. Takže když já si chci vypočítat teď delta 1, tak bude X 1 minus X s pruhem. X 1 my známe, ale minus X s pruhem nevíme. Takže musíme vypočítat, jak se vypočítá X s pruhem? Suma veškerých těch hodnot lomeno N. Tady by mělo mít ještě I rovno 1 až do N. A dostávám výslednou hodnotu kolik? 519,88. Zase jednotky milimetry. Kluci, teď chci počítat tu delta I. Už můžu. Takže já dám 519,2 minus těch 519,88. Kolik je výsledek, když ty dvě čísla uložíš tu? Minus 0,68. Kolik je, kluci, delta 2? Jenom delta 2 se vypočítá jako x2 minus x s pruhem. Takže kolik je to? 520,0 minus zase aritmetický průměr, což je 519,88 se rovná kolik? 0,12 plus nebo minus? Plus, dobře. Píšte i přímo, kluci, plus nebo minus, jo? Já vím, že u kladných čísel se to nepíše, ale tady u té odchylce to píšte. Řekněte mi, kolik vyšla trojka, kolik vyšla čtyřka a tak dále. Když všechny ty hodnoty sečtete, tak kolik bude výsledná suma odchylek? Bude to nula. Kluci, to si vyzkoušet, to je kontrola toho, jestli to máte správně. Když veškeré tyto hodnoty vy sečtete, tak vám tady musí být nula. Jak počítáme, kluci, kvadrát odchylek? Řekněte mi. Jak vypočítám tady tuto hodnotu? Tedy x jedna na druhou. Jak ji vypočtu? Správně. Já dám minus 0,68 na druhou. Kolik mi vyjde? 0,4624. Kolik vyjde, kluci, delta 2 na druhou? Výborně. Kolik vám vyšla třetí? Výsledná suma kvadrátu těch odchylek. Kolik vám vyšla? 1,036. Správně. Vyšla vám tabulka. My máme pro první čtyři, jak kdyby, řádky. Ji máme zde. Více se nám na tabuli nevlezlo.
5, 6 až 10 máme zde v těchto řádcích. Kluci, hlavně si to zkontrolovat tím, že když sečtu tyto hodnoty všechny, tak mi tady se musí vytvořit nula. Vidíme? To je taková kontrola. Jo? To když víte a zkontrolujete si to tak výborně. 519,88, 519,88. Kluci, všechno v milimetrech. Tady máte milimetry na druhou, vidíte? No protože jste to, tu odchylku dávali na druhou, tak i ta jednotka bude na druhou. Výběrová směrodotná odchylka výsledku, tedy to naše SX s pruhem, v tomto případě jsme si to označili SL s pruhem, aby jsme věděli, že to může být i někdy jinak označeno, se vypočte jako odmocnina ze sumy kvadrátu odchylek, tedy z této hodnoty, lomeno N krát závorka N méně 1. Kluci, když jsem mluvil o tom, že bych chtěl, abyste si pamatovali nějaké vzorce, tak toto je vzorec, který chci, abyste si bezpodmínečně pamatovali. Vidím vzorec, dosadím za tohle, dosadím 1,036, 1,036 mám zde a dolů dosadím už jenom 10 krát závorka 10 minus 1 je 9. Takže v jmenovateli bude 10 krát 9. Když kluci dosadím do kalkulačky, tak by všem mělo vyjít tohle číslo. Je to v milimetrech a toto číslo je na kolik platných číslic? Toto je na 4, že jo? A my jsme řekli, že na jedno, maximálně na dvě. Tak proto my ho zaokrouhlíme na 0,11 setin milimetru. A teď, jak se zapíše výsledek měření? Výsledek měření se zapíše 519,88, tedy tato hodnota, plus minus 0,11 milimetru. Tak, a teď, když si budu chtít vypočítat krajní chybu, vypočet krajní chyby, ještě budeme pokračovat v tomto příkladu, kluci. Krajní chyba jednoho měření se vypočítá jako studentův součinitel, mu koeficient, krát S. Pozor, krát S. Studentův součinitel pro P 99,73 jsme si řekli, to je krajní chyba. A počet měření jsme provedli 10, je 4,09. Hned zkontroluji, jestli to je tak. 10 náměrů. 99,73, protnu se na 4,09. Vidím, jo? Takže to beru v pořádku. Standardní odchylka jednoho měření je S se rovná tady toto číslo. Na kalkulačce nám vyjde. Kluci, toto zase, toto je druhý vzorec, který budu chtít, abyste uměli. Kluci, jaký je rozdíl mezi S-kem a SX pruhem? Řekněte mi, dívejte. Jaký je mezi tím rozdíl? Mezi tímto vzorcem a tímto vzorcem. Tady je závorka u toho SX s pruhem, dívejte. A tady je to N akorát navíc. To je celé, jaký tam je rozdíl. Takže tady zase dosadím nahoru, kluci, to je ten kvadrát odchylek. Takže tady dosadíte 1,036 a dolů dosadíte jenom 10 minus 1 je 9. Kolik vám vyjde na kalkulačkách, když to odmocníte ještě? Když to zaokrouhlím, tak mi vyjde 0,34. Zaokrouhluju potom na dvě platné, co se zaokrouhluje na 0,34. Tedy krajní chyba je T krát S, tedy 0,34 krát 4,09, když to zaokrouhlím na dvě desetinné místa, tak to je 1,39 mm. Žádná z naměřených hodnot v tabulce, kde bylo těch 10 naměřených hodnot, tady tyto, nepřekračuje a není nutné korigovat výpočet. Podívejte se, kluci, jestli když přičtete k tomuhle, přičtete 1,39 anebo odečtete 1,39, tak žádná z těchto hodnot to nepřekračuje. Kdyby to překračovala, tak musím korigovat. Tedy tu hodnotu, třeba kdyby tato, tak ho vymažu a změřím znova. Jo, tak to by byla ta korekce. Tento zápis by byl aplikovaný na tento příklad, by byl hranatá závorka, já to napíšu jako poslední věc a skončili jsme pro dnešek. Takže krajní chyba by, kluci, byla vyjádřena jako 519 minus 1,39 a zase 519, dáme středník, celých 88 plus 1,39. Hranatá závorka. Toto je vyjádření té krajní chyby, tedy bavíme se o této pravděpodobnosti. Tak děkuju pánové, na shledanou.